Ahoj, já jsem Daniel a dnes tu máme třetí díl z naší hry Paco 2 a já bych řekl, že to nebudeme dále zdržovat a že se jdeme pustit na to. Jsem dneska neměl v plánu ani pomalu natáčet, ale tak jsem se rozhodl, že to pro vás udělám. A dosáhli jsme 30 odběratelů, takže moc děkuju, teď je nějak v pondělí, myslím. Takže je fakt dobrý, děkuju moc. Že vlastně díky vám, což říká každý youtuber, bych řekl, že díky vám bych to nedokázal a já to taky říkám. Sice pro někoho je jako 30 odběratelů málo, pro mě jako je to taky málo, to je jasný, ale já jsem tohle to prostě chtěl vždycky dokázat, mít aspoň těch 10 odběratelů a mám jich 30, což je pro mě hrozný zázrak. A možná bych mohl dát třeba i nikdy těch 100, což bych řekl, že možná by to mohl dokázat, už jenom 70 odběratelů a měl bych těch 100. Proč vůbec pořád mluvím? Pak vždycky vybouchnu. Hrozný Pako jsem já. Ale rozhodně nebudu mít někdy třeba 5000 odběratelů, tím si jsem jistý. Že to nedokážu. Já bych lidi stopnu, já se musím odskočit, dneska jsem tu. Tak, už jsem tu, já jsem se byla totiž napít, takže jdeme na to. Já jsem zajkala, kde to jsme. Jedem. Jo, teď jedeme sem, tady to. Já tady vždycky, když tady takhle si jedu tady ze zhora, tak to vždycky skočím a najdu to do toho domu. Když by si jel zbourat. A vymyslel jsem to, že bych řekl, že hodně lidí zná hru PUBG, PUBG Mobile. Ono to je jako myšleno hlavně na počítače, na PC, jako PUBG. Ale ono to je samozřejmě i na Android, teďka třeba nějak v zimě to vyšlo a já jsem to taky hraju. A vymyslel jsem takovou věc, že jestli dáte 8 lajků, tak bych si rozmyslel, zase bych to natočil PUBG Mobile. A kdybyste dali 10 lajků, tak 100% natočím PUBG. A podle mě bychom to mohli dokázat. A nebo i vlastně jednou určitě natočím to PUBG, protože mě to dost baví. A třeba to někdo nezná, tak bych mu to jako udělal takovou recenzi. Protože sice je mála pravděpodobnost, že se zrovna nikdo na moje video koukne, ale zkusíme tady dát těch aspoň 8 lajků, jo? To je taková naše challenge na PUBG. Já už to nějakou chvilku hraju, sice teďka včera jsem to hrál a už tam mám nějak, myslím, 17. nebo 18. level. Je to sice celkem málo, ale to neba a jsem teďka nedržel to zatáčení doprava a vyhodal jsem to takhle. Tak něco to končí lidi, když telefonujete a řídíte auto, prostě nemůžete držet celý volant a vybouráte se. Sice nemůžu se srovnávat s hrou, ale tak něco to prostě je, no. Protože tady jsem taky nedržel jako to tlačítko na zatáčení, takže jsem se vyboural. Sice se mně nic nestalo v realitě, ale to nevá, no. Ty už má, jo, už tady je helikoptéra i. To právě, že, jo, to jsem vám chtěl ještě říct, že dneska ráno, když jsem hrál v autobuse, když jsem jel do školy, tak jsem hrál, jo, tohleto v Paco, jo. A dal jsem svůj rekord, co to bylo za jump, jak jsem mohl skočit. A dal jsem svůj rekord a to bylo 9 těchhletech modrých checkpointů, jo, kam máme odvíst ty padouchy, nebo jako do toho, kdy vykradli asi tu banku, když tam je takhle $10. A já jsem dal těch 9 checkpointů modrých, jak tam teď jeden tehle ten, 9 jsem jich měl, jo, a dostal jsem za to, myslím, 28 tisíc. A hrál jsem to normálně nějak 8 minut, no. A právě teďka máme 6 checkpointů, ale vypadá to zatím dost špatně. A měl jsem to 9 HPček. Jsem dostal vždycky, jak se nám tam něco vylusuje v tom modrém, tak já jsem dostal vždycky HPčko, skoro vždycky HPčko. A nikdy jsem třeba dostal jako lepší level u pistole nebo takovouhle věc, ale pak jsem většinou dostal HPčko a
A to měl jsem pak těch 9 HPček, nebo 8, jedno z toho. Ty už máme 7, možná dáme taky můj rekord. Jako, kdy musíme dát víc jak 9, to bych se měl svůj rekord. Já jsem dal totiž maximálně 9, myslím, jo. A jestli bychom dali 10 nebo 9, tak by to jsem byl hrozně rád. Sice by mi to nějak nepomohlo, ale byl bych prostě rád za nový rekord. No, tak dobrý, dobrý. Nedáme, nedáme to, nedáme to. Nedáme tak 9 ani 10, protože jí máme 7, myslím. Jo, 7 z 22. A spadnul jsem dolů. Takže jsem to zkazil. 3, 2, 1, teď. 20 tisíc, ty krásu, to je dobrý. Tak jo, dáme se teďka poslední kolo. Ježe, klamá, to je hnusný. Tak jo, jdeme na to. To ani nevím, že v týhle v tom paku jsou reklamy. Já jsem tam nikdy reklamu neviděl, teďka poprvé právě, že. Jo, máme Rudona, ten je dobrý dost. Aha, no tak, dobře, no, už nám ho sestřelili, ale to nevá. No, vadí to, ale... No, co se dá dělat? No, tak jo. Dneska mi to teda moc nešlo, kromě toho, že jsem dal těch 7, no, ale... Ach jo, to nevadí, takže za tohle to se dáme ještě jedno, protože jsem moc dlouho nejel, no, nevydržel. Takže musíme ještě jednou. A jedem. Jedem do burgerárny, nebo jak se tomu říká, tam, kde prodávají burgery. Želej, možná skočíme. Jo, skočíme, dobrý, dobrý jump. No, úplně dobrý, ne? No, mohl ten jump skončit líp, popravdě. No, tak zase to bylo celkem krátký. A takže, jestli tady dáte 8 lajků, tak možná bude PUBG, jestli tady dáte 10 lajků, tak bude 100% PUBG. Takže jen kolik jsme dostali, no 2500, stejně jako předtím, no 2000 a půl. A takže pokud se vám, jo ještě něco, jo mám nové auto. No já nevím, jestli jsem ho už předtím ukazoval, ale myslím, že ne. Tohleto, ona má právě, že ona, já jsem si toho koupil kvůli tomu, že má shotgunu. Jinak má jenom 3 speedy a má jako je i celkem obrněný, jakože má 5 HPček, co už je celkem dobrý. A takže teďka už ahoj! Takže pokud se vám... Co to milu? Ahoj, já jsem Pako. Takže pokud se vám tohoto video líbilo, budu rád, když dáte like a zatím ahoj!